Praha 1 hledá cestu, jak účinně bojovat s takzvaným reklamním smogem. Tímto termínem odborníci nazývají reklamní poutače, které se zvlášť do historického centra metropole nehodí. Až 90% z nich je navíc umístěno nelegálně. Jistě jste všichni viděli toto, což je ta nepovolená reklama na Jungmanově náměstí. Ono jich je víc, ale tohle bych řekl je nejkřiklavější případ v Praze, kdy se v podstatě skrývá za jakési pseudostavební práce a pseudolešení se skrývá nepovolená reklama. Reklamní plachta na Jungmanově náměstí visí už od roku 2004. Na konstrukci, kterou majitel domu nazývá lešením, se ale nepracuje. A jak zjistil Český úřad bezpečnosti práce, případným dělníkům by dokonce mohla být životu nebezpečná. Stavební úřad pro Prahu 1 proto nařídil odstranění konstrukce i plachty, a to do 25. srpna. Je jasné, že ten, kdo to provozuje, má za sebou kupu schopných právníků, kteří budou využívat všech skulin v zákoně. My jsme se rozhodli postupovat podle stavebního zákona, to znamená, stavební zákon říká, jak má probíhat stavba a co musí být uděláno. Megabordy na Národní třídě, v ulici Na Příkopech a na dalších místech jsou trnem v oku obyvatel Prahy, ale i turistů, kteří nešetří kritikou. Radnice proto bude trvat na striktním dodržování stavebního zákona. Každá reklama, včetně restauračních poutačů i malých vývěsných štítů, totiž musí být v historickém centru metropole povolena stavebním úřadem. Městská část Praha 1 se nebojí jít po těch neprošlapaných cestách a opravdu s tím začít bojovat. To, jestli se jí to podaří nebo nepodaří, je jiná věc. Pokud se jí to nepodaří tímto způsobem, budeme usilovat třeba o změnu zákona nebo novelizaci zákona. Samozřejmě tento postup je delší a dosáhnout toho stejně. Proti přebujelé reklamě je potřeba najít nejen účinnou legislativu, ale také docílit změny myšlení na straně zadavatelů reklamy. Ti si musí uvědomit, že takové věci do památkové rezervace nepatří.